Natáčí se to, tak buďte slušní, jo. Bude to na YouTube. Hele, už volala Andrea, Dáši, už jsem řekla, že no tak ať počká, no však nehoří, ne, Brno, počká, neuteče nikam. Jo, že to řekáš zrovna ty, když něco máš, tak Miláčku, prosím tě, ty teďka to, já teďka zrovna večeřím, já se usnám, Miláčku. Ale jo, ale tak my se vidíme jednou za čas, musíme si být vzácní. Už ne. Dobré, sedni si. Miláš, žvíkačku, jde mi žvíkačku do mý. Sedni si do Marně a Nemel. Nemel, děkuji. Hele, totiž na té nuda pláži ta Číča nebyla vidět, protože ona měla špekatý břicho. No právě. No, já mám krásný džoličky nad zadkem. Jak to říká jeden můj kamarád? Máš džoličky? Máš džoličky? Já mám tolik džoličku, kurva, že bych se díval. Kde? Já nevím, všechny potřebuji zase. Co? Dobrý, ne? Počkej. Co s tím bude udělat? Dobrý den. Ber si to. Já jsem myslela, že to, že tam je známý, víš, takže bych to udělala, abych to jen vyplatila. Čau. Ježdí, počkej, no, on točí. A já točím, no. Nic si fonda. Dobrý. Na Mary. Jste do kapcičky na tady. Halo. A jdeme. Jdeme. Kam jdeme? Kam jdeme? Zase chcou koupit. Čau. Čau. Jsem se bála výlet, že spadnu. Prostě tě to bylo normálně ráleží. Bylo, já jsem vyjížděla, taky bylo. Akorát. Dobrý den.